Strana 46, cvičení 4, vypočítejte. Tak jdeme na to. 6300 vydělím nějakým číslem a vyjde mě rovná se 90. Jak se k tomu dostanu? K tomu hledanému číslu. V tomhle případě si dělení pomůže samo. Takže to si pomůžu. 6300 děleno 90. Aha. Takže tady si uberu ty nuly. 63 děleno 9 rovná se 7 a 0 k tomu. Takže hledané číslo je 70, ještě to zkontroluji. Takže to tady bych jako poškrtal 0, 63 děleno 7 je 9 a 0 k tomu. Jo, tak v tom, které číslo vydělím 6, abych dostal podíl 900. Tady si pomáhá násobením dělení, když jim chybí tohle číslo, takže 9 x 6 rovná se 54 a pozor, dvě nuly k tomu, 5400, zkusím to zpátky, 54 děleno 6 rovná se 9 a dvě nuly k tomu. Tak, jak pak tady, to je něco tady, tady si dělení pomůže samo a tady nemám co škrtat, takže 81 děleno 9 rovná se 9 a dvě nuly k tomu, 8100 děleno 9000, 9 rovná 9. Kdybych tady poškrtal dvě nuly, tak je to 81 děleno 9. Jo, tak víte co. Přerušit video, kousek papíru a počítejte. Za chvíli vám ukážu řešení části B i C. Poctivě jste vypočítali, tak jdem na to. Kontroluj své výpočty, tak a jak se uvažovalo tady. Tady si pomůžeme násobením 4x6 rovná se 24 a 1 0 druhá 0. Tak, tady si pomůžeme dělením 24, jo, 0 ubereme, tak, to je jako 240 děleno 3, 24 děleno 3, 8 a ta 1 0. Zase násobíme 8x3, 24 a 2 0. Tady zase dělením si pomůžeme, Jo, tak tady jsme ubrali 2 nuly, takže 12 děleno 4 rovná se 3. No, tady násobením, pozor, 5x2 10 a 1, 2, 3 0, takže za desítkou ještě 3 0, takže to je 10 000 hledané číslo a tady to podělíme. 0 pryč, 160 děleno 4, to je jako 16 děleno 4 s 0, 40. Tak máte správně? Bezvadný. Tohle to už bylo trošku e, náročnější, ale pokud jste to zvládli, tak já si myslím, že umíte zacházet z nulavy v dělení jo, úplně krásně.